Čau, takže vítejte po krátké vánoční pauze zpátky na Potítku. Dneska si probereme téma, které je asi trošku nudné. Já osobně ho považuji za druhý nejnudnější období v dějinách české literatury, a sice národní obrození. No, je nutné to probrat, ale nicméně i to nudné téma je nutné probrat, protože zkrátka je to důležitá součást dějin české literatury. Každopádně my jsme posledně skončili u Shakespeara, to znamená někdy v roce 1610-1620. 4 roky po Shakespeareově smrti došlo v Čechách k té slavné bitvě na Bílé hoře, která vedla vlastně k porážce českých šlechticů protestantských. A následkem tady té porážky na Bílé hoře vlastně se zpátky k moci dostal rod Habsburků, tedy samozřejmě rakouský rod. A de facto dalších 300 let bylo Česko součástí rakouského impéria. Což mělo za následek jednak to, že tady byla důsledně prosazovaná takzvaná rekatolizace. To znamenalo, že vlastně katolická církev potlačovala projevy všech dalších náboženství. Což vedlo v první řadě k tomu, že z českých zemí odcházeli spisovatelé, kteří nebyli katolíci. Jo, nejznámější případ je samozřejmě Jan Amos Komenský. Nastalo období, které v umění obvykle označujeme jako baroko. Jo, baroko je vlastně taková umělecká epocha, kde se hlavní důraz klade na nějaký patetický vztah k Bohu, a znáte to, že ty barokní kostely jsou obvykle takové hodně zdobené a barevné, a řeklo by se skoro až kýčovité. A česká literatura v době baroka dál existovala. Není pravda, že by čeština zanikla. Vznikala některá celkem i významná díla. Všichni známe třeba koledu Chtíc, aby spal, že tu napsal na konci 17. století barokní básník Adam Michna z Otradovic. Známá je třeba taky skladba Bedřicha Brýdla Co Bůh, člověk a tak dál. Nicméně tohle už jsou knihy, které z dnešního pohledu se čtou dost těžko a asi nebudu podezřívat středoškoláka, že by měl zájem číst nějaké 200-stránkové těžké barokní básně, které většinou pojednávají o tom, jak je člověk mrzký a nízký ve vztahu k Bohu a tak dál. Takže literatuře z téhle doby se na Potítku věnovat nebudeme. Já už se kecám hrozně dlouho, viď? A to jsem ještě v 17. století. Na druhou stranu o tomhle období, řekněme o období baroka, v české literatuře dodnes existuje řada takových nějakých klišé nebo stereotypů. On za to v první řadě může Jirásek Alois a jeho román Temno, ve kterém vylíčil tady to barokní období českých zemí jako nějakou takovou hrůzovládu církve, inkvizice a jezuitů, kde vlastně všechno české bylo potlačované a my jsme tady vlastně trpěli hrozně a tak dál. Ale ve skutečnosti to není pravda. Nicméně tak nějak se dodnes tenhle ten názor v českém myšlení o literatuře drží. Oni za to můžou taky komunisti hodně, protože samozřejmě po převratu v roce 1948 ta komunistická diktatura, jeden z jejich úhlavních nepřátel byla církev. A ona proto vlastně ta diktatura tak vyzdvihovala Jiráska s tím jeho pojetím té období jako nějaké, řekněme, církevní totality. A ještě někteří naši učitelé, kteří nás učí češtinu na středních školách, tak oni třeba chodili na vysokou školu ještě za totality a zkrátka tadyhle ty nějaké mýty a informace přebírají. Jo. Pravděpodobně jste slyšeli třeba o postavě Koniáše, že? Ten Koniáš má opět díky Jiráskovi a díky Temnu pověst nějakého toho takového inkvizitora, který pálil knihy a byl to hrozný ras a nenáviděl český národ a tak dál. Tady ten páter Koniáš ve skutečnosti existoval. Mimochodem taky psal česky a český jazyk ho zajímal a věnoval se mu. Pravda sice je, že on to byl takový ten, řekněme, jezuita, který pálil ty knihy. Nicméně on pálil, řekněme, brakovou literaturu, řekněme, pornografii a krvavé romány a tak dál. A kromě toho to těm lidem nahrazoval kvalitní četbou. Jo, že jim nosil třeba knihy, nějaké encyklopedie nebo náboženské texty a tak dál. Kdyby se si to třeba převedli do dnešního světa, tak si představte, že by přišel k vám domů, zabavil by vám CDčka s Justinem Bieberem a nahradili CDčkama z Beatles. Samozřejmě asi byste z toho neměli radost, ale rozhodně to nebyla taková zrůda, jak ho líčí třeba Jirásek. Každopádně nějakých 160 let po bitvě na Bílé hoře se tady začala v Čechách situace uvolňovat. K moci se dostal panovník Josef II. Znáte všichni jeho matku Marii Terezi. Ta je populární, protože zavedla povinnou školní docházku. Nicméně ten Josef II. Byl panovník, dneska se tomu říká, že byl osvícený. A to znamená, že on, řekněme, dělal kroky, které směřovaly k nějaké větší volnosti a k větší svobodě lidí a svobodě náboženství a tak dál. A on v roce 1781 vydal 2 takové zásadní zákony. Jednak zrušil nevolnictví, což byla, že jo, taková mírnější forma otroctví. A za druhé taky ještě vydal takzvaný toleranční patent, který vlastně povoloval i jiná náboženství než katolicismus.
Samozřejmě nemohli jste si vybírat, ten seznam těch povolených náboženství byl omezený, ale přesto tady těmi dvěma zákony se ta situace v českých zemích hodně uvolnila. A právě v tuhle dobu začalo vznikat to hnutí, kterému dneska říkáme národní obrození. Oni vznikali takové různé vědecké společnosti, kde se soustředili vědci všech možných oborů a mimo jiné se zabývali právě i lingvistikou nebo jazykovědou. Začali se taky pomalu věnovat péči o český jazyk. Protože český jazyk za tu dobu, kdy tady vládly Habsburkové, tak postupně upadal a existoval už víceméně jenom na venkově. Měšťani obvykle mluvili německy, jednak protože na úřadech se mluvilo německy a jednak protože to byla víceméně móda. Čeština se považovala za takový nějaký podřadný jazyk. No a ty lidi na vesnici, kteří mluvili česky, tak ty zase většinou neuměli psát. Takže situace českého psaného jazyka byla na konci toho 18. století zoufalá. No a nás budou zajímat dvě hlavní osobnosti národního obrození. A sice Josef Dobrovský a pak samozřejmě Jungmann. Dobrovský byl o dost starší, ten tvořil hlavně na konci toho 18. století. A u něj je zajímavé, že on vytvořil jednak německo-český slovník, on ho teda nedokončil, ale později byl vydaný aspoň to torzo, a taky napsal vlastně první mluvnici českého jazyka. No, ona nebyla první, oni vznikali i předtím, ale tato je významná. Mimochodem zajímavé je, že Dobrovský tenkrát, ač se snažil vlastně nějak pečovat o český jazyk, tak psal německy. No, takže i ta mluvnice českého jazyka je vlastně napsaná v němčině. Stejně tak napsal knihu Dějiny české řeči a literatury, opět v němčině. Zajímavé také je to, že Dobrovský vlastně se češtinou zabýval spíš z pohledu vědce. Jeho to prostě zajímalo. On neměl nějakou touhu, aby se čeština opět stala jakoby živým jazykem, kterým se bude mluvit všude i ve městech a tak dál. On byl prostě jenom vědec, kterého to zajímalo. A nevěřil tomu, jakože se bude oficiálně mluvit nebo psát česky. Stejně tak třeba jeho, řekněme, kolega Galasius Dobner taky napsal zajímavé spisy o češtině a o dějinách českých zemí, ale všechno to psal latinsky. Už na konci 18. století sice vznikaly první pokusy o česky psanou literaturu, o česky psanou poezii a tak dál. To byli autoři jako Václav Tám, Jaroslav Puchmajer nebo Sebastian Hněvkovský. Nicméně ty jejich básničky už z dnešního pohledu si můžete přečíst jako nějakou zajímavost, ale rozhodně to není nic, co bych vám doporučil. Česká literatura v té době ani zdaleka nedosahovala kvalit ostatních evropských literatur, jako německé, francouzské, anglické a tak dále. No a poslední, ta hlavní postava národního obrození, to je teda Josef Jungmann. Ten přispěl vlastně vývoji českého jazyka hned několika způsoby. Nejvýznamnější jeho dílo je slovník česko-německý, který vlastně byl víceméně geniální dílo, protože on vzhledem k tomu, že tenkrát už prostě čeština ztratila spoustu slov, které dříve třeba používala, případně neexistovala česká označení pro nějaké nové jevy, tak Jungmann musel zkrátka ta slova česká vytvořit. A on některá přebíral z latiny, některá přebíral z řečtiny, taky se hodně vracel k češtině vlastně 16. století. No ale některá slova si musel dokonce vymyslet sám, k tomu se dostaneme ještě později. A taky, co je důležité, oni o tohle už se před ním pokoušeli jiní autoři, říká se jim brusiči, kteří se snažili z češtiny vytlačovat ty německé výrazy, ale oni to dělali prostě špatně většinou, necitlivě. Možná jste si někdy četli ty ukázky z Jiráskova FL věka, kde on tam líčí ty pokusy, jak nahrazovali ty německé výrazy těmi umělými českými slovy, že klavíru říkali klapko, břinko, stroj a kapesníku, čistonosoplena a tak dál, což jsou samozřejmě příčerné tvary, které se neujaly. Jungmann na rozdíl od nich postupoval citlivě a dneska používáme spoustu slov, která nám připadají naprosto přirozená, ale ve skutečnosti byla ta slova vytvořená naprosto uměle, což v dějinách jazyků je dost, řekněme, rarita. Jazyky se obvykle vyvíjejí organicky, přirozeně. No a podle mě největší Jungmannův přínos pro českou literaturu spočíval v tom, že on byl překladatel. Překládal z němčiny Goethe a Schillera, nebo z francouzštiny Chateaubriana. Z angličtiny překládal třeba Poupa nebo Greje, ale největší přínos měl jeho překlad Ztraceného ráje Johna Miltona. No, ten překlad napsal mezi lety 1800 až 1804. Poprvé tuším vyšel 1811, ale to není tak důležité. Důležité je to proto, že on přeložil Ztracený ráj do češtiny. A Ztracený ráj, jak možná víte, je dílo, které je extrémně dlouhé, komplikované, básnicky náročné. Ten překlad je opravdu těžké provést. Dodnes nemáme kvalitní český překlad. Jo, jediný český překlad Ztraceného ráje, který je dnes použitelný, je pořád ještě ten Jungmannův. Nicméně ten Jungmannův překlad přeci jenom vznikal kolem roku 1800,
kdy ta čeština neměla s tou současnou češtinou moc společného. Takže je opravdu těžké tu knihu přečíst. No a Jungmann tím, že vytvořil překlad ztraceného raje, tak dokázal, že český jazyk je schopný pojmout tak komplikované, složité dílo, jako je ztracený ráj. Takže to samozřejmě nebyla původní česky psaná kniha, byl to jenom překlad. Nicméně jazykově Jungmann prokázal, že čeština rozhodně má potenciál pro to, aby v ní vznikala velká básnická díla. A samozřejmě nějakých 20 let potom mu dali zapravdu autoři, jako byl Erben nebo Mácha, že, kteří vytvořili už skutečně kvalitní literární díla, která byla na, řekněme, na evropské úrovni. A opět je zajímavé, že i u toho ztraceného ráje Jungmann si musel vytvořit řadu nových slov, jo, říkáme tomu neologizmy, z nich některé opět vytvořili uměle, ale nám připadají naprosto přirozená. Jo. Například slova dech, volátka, příroda. Případně Jungmann vytvořil sám slovesa mlčet, zabývat se, prohlížet si a tak dál. To národní obrození pak samozřejmě pokračovalo. Čeština se začala prosazovat i v dalších odvětvích, nejenom v literatuře, ale i ve vědě. Za nějaký konec národního obrození se obvykle považuje rok 1848. Potom od roku 1850 už vlastně vznikala kvalitní česká díla naprosto pravidelně a čeština získávala stále lepší pozici. No, takže tohle je takové stručné shrnutí toho, co byste zřejmě měli vědět o národním obrození. Já nic neřeknu už.